Tak, peníze jsou oběživo a proto se musí obíhat v naší republice, aby jsme podpořili československou ekonomiku. A proto jsem si pořídil na opět spíš ty prezentační účely a taky, abych zase se něco naučil od firmy MJX, právě tady jednorotorový vrtulník F-49. Podle prvních takových seznamovacích videí na stránkách RC Kingu, od kterých vlastně jsem to koupil, majitel firmy ukazoval, jak je to poměrně odolný stroj. Já tomu pevně věřím, samozřejmě nebudu zkoušet to, co on, ale věřím tomu, že když už mám zkušenosti s letem, takže ten vrtulník bude určitě dobře sloužit. Stačila mě pouze varianta se stejnostěrnými motory, prozatím v případě potřeby za 900 Kč můžu udělat upgrade na střídavou variantu. Dneska si ho představíme, v dalším díle potom ukážeme, jak to v podstatě lítá. Vidíte, že to je v poměrně velké kartonové krabici, která potom už vevnitř ukáže ten zbytek. Tak já už teda samozřejmě jsem si vytáhl český manuál, který je, jak kolega to už četl, velmi podrobný a už teďka vím, jak spárovat model s vysílačkou a potom jak v podstatě měnit módy od módu 1 až do módu 4, takže máme i originál anglický. Koupil jsem si už náhradní baterii Lipol 1500, abych měl zhruba na těch 12 a 12 minut letu. No a nyní se pokusíme ten model vydělat. Jinak na přebalu už vidíte vlastně všechny ty základní funkce, že to má i několik možností výchylek, má to podsvícený LCD display, což si myslím, že je velice zajímavé. A z toho musíme nějak, ano pane kolego, ještě to. Aha, ono je to obrácené. Dobře, nevadí. Vysílačka z jedné strany a model je z druhé. Vidíte, že to je zabaleno pečlivě, asi kvůli transportu. A hlavně, proč jsem si koupil model F49, aby byl... Když se podíváte, tak to už je vrtulník více jak kolik, 70 cm dlouhý. A když jsem se na to díval v obchodě, tak je opravdu masivní konstrukce, když vidím. Ještě ho musíme potom odělat. Když vidím ty plasty, ty ramena, jak ten podvozek, jak je skrutný, jak ta zadní ocasní část je velice jakoby pružná, zadní ocasní část je duralová, tak si myslím, že by to mohlo i nějaký to jakoby hrubší zacházení překonat. Je tam náhradní ocasní vrtulka, jsou tu náhradní klasické listy, které vypadají taky velice pružně, takže si myslím, že nějaký kontakt s trávou určitě vydrží. Přirozeně si myslím, že když už člověk má nějaké zkušenosti, že není nutné, aby havaroval. Tak, teď ale musíme teda nějak celý ten vrtulník sundat. Tady z druhé strany, ano, je to ještě kvůli transportu chyceno těmito drátky, což už znáte mnozí z jiných modelů, takže ty potřebujete jenom takto oddělat. A vlastně za chvilku se dostaneme k vrtulníku. Mě imponuje, jak je veliký, takže bude dobře vidět na obloze, i když budu lítat zase jenom na přímý dohled. Tak. A pozor, ještě tady nám to drží. To je hrozný, tady nám to taky drží ještě. Člověk, když je natěšený, tak prostě má problém se k tomu rychle dostat. Já bych tady to ukotvil na dvou listech a vůbec už bych to nikde nechytal. No ale už konečně jsem se k němu dostal. Tak, jinak toto je kompletní RTF set, to znamená máte vysílačku, samotný složený model s implantovanou baterkou a samozřejmě s nabíječkou. A teďka je důležitá věc, že máte na rozdíl od modelu o řadu nižšího jednak regulátor zvlášť a přijímač zvlášť. Takže když vám náhodou po záruční době něco z toho jakoby odejde, tak si to můžete v podstatě sami vyměnit. Ano? Což je výhoda. Já to teďka jenom narychlo teďka odkryji, abyste viděli i útroby. Jo. Dobrý. Tak, kabinka se sundává velice lehce. Vidíte, že baterka je zde. Je tu přijímač.
šestikanálový motor, stejnosměrný, vzadu to stejné, ano. Tak. A teď se ještě dívám, k čemu je tady tato věc, jestli je k něčemu, nebo jestli je potom... Pardon, jo, už, ano, asi při transportu, dobře, výborně. Tak, takže vidíte, že v podstatě už je to připraveno, v podstatě. Já teďka z toho vyjmu ten akumulátor. Tato baterka se dá na nabíječku a tato se bude implantovat do modelu. Cvak a je tam napevno, což je výborný, lepší než suchý zip, nebo prostě zapomenete to, špatně to chytnete. Jinak tady je potom hlavní převodové polo, koukám, že už je i namazáno, nebo nevím, co to je, ale asi to tak má být. Jinak jsou tu samozřejmě miniserva, který nám samozřejmě řídí ten hlavní rotor. No a v podstatě tady potom do vysílačky, ještě že jsem si vzal křížový šroubovák, protože v té chvíli bych se nedostal do vysílačky, nemohl bych tam vložit 4 tuškové baterky, já nevím, proč to zajišťuju ještě šroubky, když každý se k tomu potřebuje dostat. Takže jediný, co tady k tomuhle RTF setu budete potřebovat dokoupit, jsou 4 tuškové. Baterka by měla v tom modelu vydržet v letu asi 10-12 minut, záleží na těch povětrnostních podmínkách. A potom to nabíjení je kolem 120 minut. Přirozeně je lepší si potom udělat redukci a nabíjet na normální nabíječce minimálně proudem 1C a můžete to mít do hodiny nabito. Zapnul jsem vysílačku, displej je podsvícený teď na sluníčku, nic moc, ale je tady ještě ochranná folie, kterou sundám. No a vidíte už, že pomocí displeje pak můžete nastavovat trimy, můžete nastavovat módy a tak dál. V této chvíli v podstatě se musí zjistit. Funguje to tak, že... Ano, pozor. Funguje to tak, že vždycky na každé straně toho vysílače máte 2 přepínače. Pokud je dáte všechny do jedné polohy, čili polohu dolů, tak by měl být mod 2. Jo? Teď je ovládaný plyn. Ano, ano. A tady jsou ovládané výchylky. Pokud jsou oba dva přepínače nahoru, tak je mod 1. Ano. Pokud to nakombinujete, to ano, a pokud to nakombinujete do střídačky, tak je to vlastně mod 3 a mod 4. Vidíte, jak se to hýbe? Teď mám mod tady a teď mám mod plyn tady. Takže já potřebuju mod 2, šup, a mám ho tady. A dokonce to je vidět i na vysílačce, jo, který mod používáte. Tak, takže vysílačku máme připravenou, anténa je sklopná, vysílačka je pěkně lehká do ruky a jako ergonomicky se mně zdá naprosto normální. Takže já si myslím, že pro tentokrát v podstatě to základní jsme si představili, no a v tom dalším díle ukážeme takový ten první let. Zkusíme to i za větru. Takže v podstatě to je všechno. Za kamerou byl kolega Michal Masařík, který už má nižší řadu, takže už věděl vlastně, do čeho jdeme. Nasadíme kabinku a můžeme létat.